Ne, děkuji. Víte, moje přední zuby jsou stále v pořádku, ale stoličky mám všechny pryč. Transplantovali vám kost? Ano, hodně to bolí. A jak to trvá? A vy? Já mám BOI implantáty. Ne, moje kost se stále hojí. Au. Já vím, kost po transplantaci pořád bolí. Stále čekáte, až se kost zahojí? Ne, teď čekám na ohojení šroubových implantátů. Přibližně čtvrtina z celkových transplantací čelistních kostí selže, a to i přesto, že je vše na začátku výborné. 10 až 15% všech implantátů se v těchto případech nevhojí během prvních 2 let. Při zavedení BOI implantátů není transplantace kosti nutná a dochází k okamžité obnově žvíkacích funkcí. Než budete investovat váš čas a vaše peníze za riskantní operační zákroky, poraďte se s kvalifikovaným BOI implantologem. BOI implantáty, bezvadná okamžitá implantace.